Na aktuální informace ohledně dopadů koronavirové pandemie jsme se zeptali ředitele Střední školy hospodářské a lesnické ve Frýdlantu Miroslava Kudrny. Bohužel ta situace pro nás není dobrá, protože nemáme žáky, kteří se zpravidla za normálních podmínek starali o školní pozemky ve Frýdlantu a v Hejnících, ale také o hospodářská zvířata na školní farmě. No a v současné době jsme mnozí z nás, učitelé, ale nejen učitelé, ale i nepedagogičtí zaměstnanci, vystřídali kanceláře a kabinety a vyměnili jsme to za školní pozemky jakožto dočasnou venkovní přírodní posilovnu. Od 11. května probíhají konzultace pro končící ročníky, a to jak učebních, tak samozřejmě studijních oborů. Ty konzultace jsou dobrovolné a žáci dochází na konzultace s tím, aby se připravili na závěrečné zkoušky a maturitní zkoušky. Tak přijímačky, co se týká učebních oborů, tak tam samozřejmě už proběhlo první kolo, kdy jsme zveřejnili výsledky a v současné době potenciální budoucí naši žáci přináší zápisové lístky. Co se týká u studijních oborů, tak tam samozřejmě je to změněno na základě metodiky Ministerstva školství a mládeže, kdy proběhnou 8.6. pro čtyřleté studijní obory a nastavuje studium. Co se týká přihlášek, tak máme o 128 přihlášek více než v minulém školním roce. Je tam velký zájem o obor zemědělec farmář, o obor veterinářství, o obor strojní mechanik, ale také samozřejmě pekař.